Že jedeš doručovat dopisy? Jerry závodil s Marlin a měl autonehodu. Nejvyšší čas supernákladňáku. Musíš zachránit Jerryho. Nákladňáku, musíš se přeměnit, abys dokázal vytáhnout Jerryho ze sněhu. Aha. Super nákladňáku, máš Jerryho zachraňovat. Aha. Dávej pozor na tu lampu, super nákladňáku. Potřebujeme SN3000 a rychle. Pěkná záchranná akce, super nákladňáku. Dobrá práce, kamarádi. Jerry je konečně na svobodě. Jsi moc šikovný, super nákladňáku. Zase si nás zachránil. Kerry má dnes volno. Nesmíš to pokazit, Voltře. Spoléháme na tebe. Chceš si dát zmrzlinu? Voltře, přímo za tebou. Ale ne, dinosaurus všechny vyděsil. Na město zaútočil dinosaurus. Tady je. Je to Tyrannosaurus Rex. Dávej pozor. Myslím, že si s tebou chce hrát. Aha. Mám tě. Musí mít velký hlad. Možná se s tebou chce přátelit, super nákladňáku.
Pojďme si hrát. Chyť ho, jestli to dokážeš. Půjdeme to o dinosaurovi říct ostatním. Nebojte se, kamarádi. Je úplně neškodný. Vidíte to? Co pak je, Voltře? Další dinosaurus. To je tvoje maminka? Určitě tě hledala. Aha. Musíme přilákat její pozornost. Tady je. Už se vrací zpátky. Můžeme mít i takové kamarády, kteří jsou úplně jiní než my. Na viděnou zase příště.